Dobrý den, přátelé! Je první den v týdnu, pondělí 29. listopadu. Dnešní den je zajímavý tím, že jde o 333. den roku. Takže do konce toho letošního, a myslím, že nebudu přehánět, když řeknu slzavého roku, zbývá pouhých 32 dní. Dnes má svátek Zina. Řecký původ a význam má ženské křesní jméno Zina. Vyvinulo se z řeckého jména Zénais s významem božská. Zeus byl nejvyšším řeckým bohem, Zénais je přídavným jménem od slova Zeus. Jméno se k nám dostalo přes ruštinu, vzniklo pravděpodobně jako domácká podoba ruského jména Zinaida. Další výklad jméno vysvětluje jako zkráceninu jmen Eufrozína, Rozína nebo Tereza či Terezie. Z předcházejícího je zřejmé, že jméno Zina je oblíbené především v Rusku. Ale i v češtině má své kouzlo a nevšední půvab. Zvláštní znění propůjčuje nositelce jména Zina špetku neobyčejné krásy, Význam jména ji pak dává dokonce vlastnosti bohyně. U nás je 503 nositelek tohoto křestního jména a ještě dodám, že jméno Zina nemá svůj mužský protějšek. Ovšem Ziny nejsou jedinými dnešními nositelkami jména, které je uvedeno v kalendáři. Je tu ještě Zajda a Saturnin. Tady si ještě dovolím říci, že Zajdy jsou u nás dvě a ačkoliv má dnes Saturnin svátek, tak pokud jsem se díval správně, pak u nás není nikoho, kdo by jej slavil. To jméno je na tom v popularitě ještě hůř než nedávno jmenovaný Odolen. Po dnešních oslavencích, respektive oslavenkyních, kterým tímto přejeme vše nejlepší, jen krátký pohled do historie. 29. listopadu v roce 1378 Zemřel český král Karel IV. a po jeho smrti se ujal vlády nad českými zeměmi Václav IV. To je na úvod vše a monitor už vyplouvá. A hned na začátku se podíváme do Ruska. Portál Tesaker IS uveřejnil článek, proč Rusko nasadilo proti NATO tolik sil. Překlad je možné nalézt na zvědavci. Takže ti zlí vodkou nasáklí Rusové rozmistují své síly přímo u ukrajinských hranic a chystají se zaútočit, že ano? Dnes bych se s vámi rád podělil o několik základních map. Nejprve mapa Ruska s jeho vojenskými okruhy. Severní vojenský okruh, východní, středový, jižní. A západní vojenský okruh. Nejdůležitější je pochopit, že město Moskva se nachází uprostřed západního vojenského okruhu, což jinými slovy znamená, že Moskva leží na hranici v příhraničí. Během studené války byla Ukrajina považována za území druhého strategického stupně. Moskva byla daleko od jakékoliv myslitelné frontové linie. V současnosti je celá Ukrajina de facto územím pod kontrolou NATO. Jinými slovy, hlavní město Ruska se nachází necelých 300 mil, což je 480 kilometrů od ruských hranic Ukrajinou. A zde je velmi objevný fakt. V 90. letech nemělo Rusko na západ od Moskvy ani jednu plně obsazenou jednotku o velikosti divize. Nyní Rusko plně reaktivovalo svou slavnou první gardovou tankovou armádu jako strategickou zálohu západního vojenského okruhu. Co podle vás způsobilo tuto poměrně dramatickou změnu? Nemůže to mít něco společného s tím, že síly NATO jsou nyní v dojezdové vzdálenosti tankem, ne autem, na předměstí Moskvy? A to se ani nebudu zabývat vzdáleností mezi silami NATO ve 3B a Petrohradem, neméně než 100 mil, což je 160 kilometrů. A co si myslíte, že by si rusové, ať už jakýkoliv rus, ve světle výše uvedených map mysleli o slovech na to? Nikdy nepřesuneme politicky na to na východ, ale teď jsme museli. Nikdy nerozmístíme síly na to na východě, ale teď jsme museli. Nebudeme dodávat smrtící zbraně na Ukrajinu, ale teď jsme museli. Nepřijmeme de jure i de facto Ukrajinu do NATO, ale teď jsme museli a tak dále a tak dále. Je pravdou, že Imperium připravovalo válku proti Rusku při nejmenším od poloviny 90. let a že tyto přípravy se v posledních sedmi letech dramaticky zrychlily. Což mě nutí přemýšlet, co vůdci říše očekávají, že Rusové udělají. Přesunout všechny své síly zpět do centrálního vojenského okruhu, aby se 3B Plus PU nezalekli. To jako vážně? Pravda je mnohem jednodušší. V případě války by se všechny tři západní vojenské okruhy severní, západní a jižní ocitly v prvním strategickém sledu. Severní vojenský okruh byl nyní rozšířen o společné strategické velitelství Severního loďstva se statusem rovnajícím se vojenskému okruhu který by se mohl jmenovat Arktický vojenský okruh. Jeho oficiální označení nyní zní Společné strategické území uskupení ruských ozbrojených sil plnící úkoly vojenského okruhu. Jeho síly by rovněž hrály klíčovou roli v severní Evropě a severním Atlantiku. V případě války se ruské vojenské okruhy stávají frontami, Tedy s jednocenými velitelstvími operačních a strategických vojsk nebo sil. Ozbrojených sil na kontinentálním divadle operací, což je vojenský výraz pro samostatné vojenské síly schopné vést plnohodnotnou válku s kombinovanými zbraněmi. Mějte prosím na paměti, že tyto fronty by v případě potřeby měly také podporu týlových vojenských okruhů a jednotek strategické zálohy. Co to všechno znamená? To znamená, že zatímco západní politici strávili posledních zhruba 30 let pomalým obklačováním Ruska, ruští plánovači sil úspěšně reformovali sovětské nebo ruské ozbrojené síly, které byly v 90. letech v hrozném stavu a po většinu 80. let ve velmi nevyrovnaném stavu. Do podoby armády schopné postavit se celému tu najednou a rychle a velmi bolestně ho porazit. Vzpomínáte si na všechny ty super-duper zbraně, o kterých se Putin zmínil v roce 2018 a které západní odborníci zpočátku odmítali jako špatné karikatury a které jsou nyní většinou nasazeny? Můžete pochopit jejich skutečnou roli a význam, pokud nevezmete v úvahu také reformu, řekl bych dokonce, redesign ruských ozbrojených sil v posledních zhruba deseti letech. Pokud si chcete toto téma rychle osvěžit, podívejte se na analýzu, kterou jsem napsal v roce 2016, tedy dva roky předtím, než Putin představil nové ruské zbraňové systémy. Při úvahách o tom, co by se mohlo stát příště, je potřeba mít na paměti následující klíčový prvek. Pokud dojde ke skutečné válce mezi Ruskem a Západem v plném rozsahu, Kreml bude mít k dispozici všechny tyto zbraněvé systémy a síly, a většina z nich bude pravděpodobně použita již v počátečních fázích této války. A nemám na mysli jen rakety Iskander nebo pobřežní obranu Bastion Ball, mluvím také o první gardové tankové armádě, která je tak silnou formací, že k ní doslova neexistuje západní ekvivalent. Taková těžká obrněná formace disponuje takovými silami a prostředky ničení, které by umožnili provést operační průlom nepřátelské fronty a zároveň spolehlivě překonat celou operační hloubku nepřátelské obrany. Během druhé světové války a studené války se takovým formacím říkalo úderné armády. Pokud se podíváte na celý bojový řád sil NATO, jednoduše nemají nic. Co by se dalo s takovou silou být jen srovnat? Ano, velitelé NATO jsou samozřejmě vyděšení tím, co vidí, to je pravda, a je to zcela pochopitelné. Co však pochopitelné není, je to, proč tito pomatení idioti vytvořili stav, který Rusku nedal jinou možnost, než být připraven vést válku v Evropě v plném rozsahu, včetně jaderné. A co chtějí, aby Kreml udělal nyní? Aby tyto síly rozpustil. Nebo je snad poslal za Ural? Skončím jen několika otázkami, které západní odborníky zjevně příliš netápí. Jak moc mohou být západní vůdci mimo realitu? V minulém období ztratilo Rusko asi 27 milionů obyvatel, včetně celé třetiny obyvatel Běloruska. Očekává snad někdo v Evropě, že na to rusové zapomenou? Očekává snad někdo v Evropě, že rusové budou věřit jedinému slovu západních představitelů. Pochybuje snad někdo v Evropě o odhodlání Rusů nedopustit další překvapivý útok z Evropy. A konečně pochybuje někdo v Evropě vážně o výsledku války proti Rusku. PS. Ruský minister obrany Šojgu právě oznámil, že USAF. V listopadu použili 10 strategických bombardérů přilétajících z východu i západu k nácviku jaderných úderů na Rusko a změnili kurz jen 20 kilometrů od ruského vzdušného prostoru. Díky dalšímu příspěvku bychom si mohli položit otázku: Jsou v tom Bruselu vůbec normální? Na slovenském portálu Zem a Vek. Se objevil tento článek. Brusel požádal Moskvu, aby neposkytovala humanitární pomoc Luhansku a Doněcku. Mnohé země poskytují humanitární pomoc jiným zemím a regionům, které se nacházejí ve špatné hospodářské situaci. Avšak podle dvojitého transatlantického metru. Někdy je humanitární pomoc správná věc, ale jindy je to na kriminál. Nejnověji z Bruselu zazněly nespokojené výroky v souvislosti s tím, že Rusko poskytuje humanitární pomoc regionům Donbasu a navíc míní navázat obchodní spolupráci s Doněckem a Luhanskem. Moskva už téměř 8 roků posílá humanitární pomoc obyvatelům Donbasu kteří trpí kvůli mnohostranné blokádě Kijeva a neustálým útokům ukrajinské armády na civilní obyvatelstvo regionu. Hlavní mluvčí pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku EU Petr Stano uvedl, že Evropská unie považuje za potřebné, aby ruské úřady zrušily nařízení prezidenta Ruské federace o humanitární podpoře Doněcka a Luhanska, aby, jak podtrhl, nezhoršili situaci na východní Ukrajině. Rusko zhorší situaci tím, že poskytuje pomoc lidem, kteří trpí, protože jim posílá potraviny, léky, obličení, dětské hračky a podobně. Naši čtenáři určitě vědí, kdo požádal o zrušení humanitární pomoci – tento náš krajan 16 let působil ve veřejnoprávních médiích, kromě slovenské televize, také v BBC World Service a Deutsche Welle. Hlásné propagandistické trouby transatlantické civilizace a přesně před dvěma roky se také stal hlásnou troubou Bruselu. Takže názory a postoje Petra Stana jsou absolutně zřejmé. Vyzýváme Rusko, aby zvrátilo toto rozhodnutí a přestalo přijímat jednostranná opatření, která jen způsobí další zhoršení situace na východní Ukrajině, uvedl Petr Stano ve svém prohlášení. Podle Bruselu je toto prohlášení zaměřené na další oddělení Kijevem dočasně nekontrolovaných regionů Doněcka a Luhanska od Ukrajiny přičem se uvádí, že je to v rozporu s minskými dohodami. Mluvčí Bruselu tvrdí, že takové jednostranné kroky Moskvy porušují suverenitu a územní celistvost Ukrajiny, a to i v oblasti celní kontroly a hrozí, že zvýší napětí, naruší status quo v regionu a zabrání reintegraci těchto oblastí zpět do sestavy Ukrajiny. Vyhláška ruského prezidenta Vladimíra Putina z 15. listopadu o poskytnutí humanitární pomoci obyvatelstvu některých okresů Doněcké a Luhanské oblasti Ukrajiny uznává zejména osvědčení o původu zboží vyrobeného v Doněcké a Luhanské lidové republice za platné v Ruské federaci. Takže Rusko může obchodovat s Doněckém a Luhanském. Přičemž to vůbec neprotiřečí minským dohodám. Přesně tak, jako poskytnutí humanitární pomoci, taktéž neprotiřečí minským dohodám, ale to nevoní ani Kijevu, ani Bruselu. A absolutně jasně to zaznělo v prohlášení Petra Stana. Šéf ukrajinského ministerstva zahraničí Dmitro Kuleba po Putinově podepsání nařízení o humanitární pomoci regionu Donbasu prohlásil, že dokument porušuje minské dohody. Měl by si je pozorněji přečíst. Takže podle logiky Kijeva a Bruselu Rusko by nemělo poskytovat hospodářskou a humanitární pomoc Doněcku a Luhansku, aby tam lidé umírali hladem a kvůli chorobám, protože jen tak je Kiev a Brusel přinutí, aby se vrátili do náručí Ukrajiny. A to, že Kiev vůči Doněcku a Luhansku rozpoutal fakticky genocidu, uvalil na ně blokádu, to Bruselu milujícímu lidská práva jak si nevadí. Hlava Doněcké lidové republiky Denis Pišilin uvedl, že v rámci vyhlášky prezidenta Ruska o pomoci obyvatelům Donbasu plánuje Doněck vyvážet výrobky metalurgie, kovové výroby, strojírenství, chemického průmyslu, stavební materiály, stejně tak jako zemědělské, zahradnické výrobky a také masové a mléčné výrobky do Ruské federace. Brusel je proti tomu, aby Doněck a Luhansk mohli obchodovat s Ruskem, podporuje blokádu Kijeva a všechny banderovské iniciativy současné ukrajinské vlády. Dvojitý transatlantický metr platí, to nakonec potvrdil i mluvčí Bruselu, Peter Stano. A teď si dáme samotného defense, Že by podobnost čistě náhodná? Samalio Cilvanského? Kulvajit cool není sám. Když sleduji to útrpné drama kolem očkovacího projektu, Musím si nechtě vybavit sama lod Tavářiště Silvanského. Taváryš Silvanský byl sovětský letecký konstruktér. Školu, respektive jakýsi vysoký báňský institut v Kijevě, dochodil v roce 1937 a ve věku 23 let se prakticky hned stal šéf konstruktérem, což mělo za následek, že mu byla přidělena jeho vlastní konstrukční kancelář. Stojí za zmínku, v jaké situaci se nacházel vývoj letadel v Sovětském svazu v té době. Všichni významnější konstruktéři letadel, motorů a zbraní všeobecně se nacházeli buď v gulagu, nebo v jakýchsi hybridech mezi vězením a prací, to znamená, přes den pracovali na pracovištích zřízených ve věznicích a pak šli do vězení. Byl to takový extended lockdown z home office. Jak to, že Silvanský nebyl taky v base? To proto, že pojal za ženu dceru M.M. M. Kaganoviče, zmocněnce strany pro letecký průmysl. To byl bratr masového vraha L.M. Kaganoviče, přezdívaného Železný Lazar, obávaného vysokého funkcionáře, Stalinovy pravé ruky a ministra těžkého průmyslu. Problém byl v tom, že železný Lazar neměl ani základní školu, nedostatek odbornosti nahrazoval oddaností režimu, straně a Stalinovi zvláště. V podstatě neměl nic jako vlastní názory nebo strategii, požadoval pouze teror a stíhání špionů. Tehdy ještě nebyla tak rozvinutá a vlivná média, takže neexistoval žádný Václav Hořejší, aby lidu vysvětlil – že popravit ty lidi je prostě třeba, takže masové vraždy polských důstojníků nebo hladomor na Ukrajině bývají připisovány právě Lazaru Kaganovičovi, ačkoliv on je samozřejmě vlastní rukou neprováděl. Postpubescent, šéf konstruktér Silvánský, pojal záměr skonstruovat stíhačku. Trefil se správně, Doba byla takovému záměru nakloněna, protože standardní stíhací stroje I-153 a I-16 začínaly zastarávat a nová generace strojů jako MiG-3, JAK-1 nebo LAGG-1 byly na začátku vývojového procesu. Tomu nepomáhalo, že Stalin nechal uvěznit nebo popravit příliš mnoho vědců, inženýrů a manažerů, takže výkonnost průmyslu Klesla. Polikarepov vyvíjel vlastní následný typ k I-16, který se jmenoval I-180, ale bohužel si na něm při zkušebním letu v důsledku blatantní nekázně továřišť Kalov udělal životní tečku. To vrhlo projekt na zpátek v čase, protože ty členy konstrukční kanceláře, kteří ještě nebyli v base, do si zavřeli a pustili až v 50. letech. Problém byl v tom, že stíhačka je vyšší dívčí, protože se do její konstrukce promítá celá řada často protichůdných požadavků. Výsledný design musí být na jedné straně dostatečně lehký a aerodynamický, na druhé straně musí snášet hrubé zacházení, velké přetížení při bojových manévrech a odolávat poškození v boji. Stíhačka musí být prostě nej, úplně ve všem a dobrých konstrukcí stíhaček najdeme v historii pomálu. Hodnocenost s ostupem pravděpodobně že by kinder-konstruktér Silvanský uspěl, se limitně blížila nule hned na začátku. Do karet mu nehrála ani skutečnost, že model, kterým rusáci vyvíjeli nové stroje, slučoval poněkud nešťastně technickou a manažerskou roli do jedné osoby, a Silvanský na to neměl ani odborně, ani organizačně. Silvanský na to však šel od lesa. Zkušený konstruktér Polikarpov pracoval na dalším vývoji typu I-16 a Silvanský ho vyzval k socialistické soutěži. Polikarpov byl ale pouhý mukl, svého času odsouzený na smrt, zatímco Silvanský byl šéf konstruktér, takže prostě jeho podklady sebral a použil. Výsledkem byl něco jako přepracovaný i16, který místo původního poměrně slabého motoru používal motor M87 s NACA krytem podobným jako u pozdějších LAGGU a Lavočkinů. M87 vycházel z francouzského motoru Gnome 14K, ten pro změnu okopíroval jiný mukl, jistý Tumanský, další slavné jméno. Francouzský motor byl stejně jako ostatní motory z Francie nespolehlivý a málo výkonný, nicméně Tumanskému se povedlo ho vylepšit a zvýšit jeho výkon tím, že na něj namontoval skutečně Balšoj kompresor. Motor dával asi tisíc koní, což bylo o třetinu víc než devíti hrnek M25 ve standardní I16. Silvanskému nechyběla fantazie – stroj měl dosahovat rychlosti až 625 km h hodině. Poměrně zastaralá platforma I-16 tak měla pojmout přetlakovou kabinu, silnou výzbroj zahrnující čtyři kulomety a dva kanóny, dva podkřídelní mokré závěsníky na pumy nebo přídavné nádrže, nosný potah křídel, integrální palivové nádrže a celou řadu dalších prvků, které byly na sovětských strojích té doby nevýdané. Asi o tom někde továriš četl. Schvalovací komise nebyla ze soudruhova návrhu příliš nadšena. Letecký Kulvajt cool opomněl různé části, bez kterých by to neletělo. Například chladič oleje, sběrné výfukové potrubí, uchycení zbraní a podobně. Nicméně se železným lazarem v zádech komise svolila ke stavbě dvou prototypů mrtvého koně, a ke zkouškám v aerodynamickém tunelu. Ke cti leteckému Kulvajtovi cool lze připsat, že I-16 slepě neokopíroval, ale pokusil se vyřešit některé jeho problémy, přičemž ale zase jiné problémy způsoboval. Kromě slabého motoru z I-16 taky nebylo při startu vidět a až do okamžiku rotace viděl z kabiny pouze nebe. Řešením bylo zkrátit hlavní podvozek a tím začala nepřetržitá řada problémů. Jak známo, čím větší motor, tím větší vrtule a ten fakt se zkrácením podvozku nejde moc dohromady. Všechny projekty vedené z mrdy nevyhnutelně směřují do bodu, kdy se domeček z karet sesype. Šikovnější zmrdi dovedou tento okamžik rozpoznat a někam se odstraní ještě dříve, než se to stane, Ti méně šikovní to nepoznají a jsou s projektem až do hořkého konce. V případě silvanského stroje to byl okamžik prvního letu, jak už to v leteckém světě bývá. Jen málo nepovedených letadel se rozpadne ještě v hangáru, většinou se tak děje až po vzletu. Zde se hodí připomenout jméno dalšího přeborníka, tentokrát českého původu jménem Robert Nebesář. Ten pravděpodobně dosáhl světového rekordu, kdy mu za jediný den spadly dva prototypy i s posádkami. Důležité je to správně pojmenovat. Stroj se nejdříve jmenoval IS-87, I jako Josef Stalin, a pak kvůli standardizaci I-220 IS, IS opět jako Josef Stalin. I-220 se také jmenoval prototyp výškové verze MIGU-3. Ke startu I-220 se podařilo uvrtat zkušebního pilota jménem Baranov. Baranov začal pojížděcími zkouškami v naději, že se ten krám rozpadne dřív, než s ním bude muset do vzduchu, a jeho očekávání se splnilo. Při pokusu o vzlet se pravidelně začaly objevovat silné vibrace ve chvíli, kdy se odlepil ocas od země. Po pečlivé analýze se ukázalo, že konce vrtulových listů narážejí do země, protože v okamžiku odlepení ocasní ostruhy spočine celá váha stroje na hlavních podvozkových nohách a teleskopické odpružení se propéruje. Letecký Kulwajt cool však sestrojil mizernou stíhačku, ale skvělou a rychlou vyorávačku na brambory. Co s tím? První, co ta napadlo, bylo zkrátit vrtuly o 10 mm – to bylo provedeno v přilehlých dílnách ruční pilkou. Baranov se opět jal ke zkušebnímu letu, ale zapadl ostruhou do krtince a ostruha se ulomila i zkusem kusem ocasu. Mám podezření, že se nejednalo o tak docela nahodilou škodu. Sovětší zkušební piloti měli často lepší znalosti než soudruzi konstruktéři a Baranovovi muselo být jasné, že operace s pilkou narušila vyvážení a účinnost vrtule. Letecký kulovajt cool se dále trápil s podvozkem. Prodloužit podvozek není jen tak, protože byl zatahovací a musel se vejít do šachet v křídlech. Současně ale nechtěl obětovat velkou vrtuli, tak namontoval větší kola. Jak ale ví každý tunel, průměr a šířka kola jsou svázané, a tak kola v zatažené poloze vyčnívala z povrchu křídla ven. To továriš konstruktor vyřešil vypouklými kryty podvozku. Podobné řešení se objevilo na vyšších řadách BF109 ke konci války. Také se pokusil posunout celý motor výš tím, že využil vůle v uchycení motoru. Tím se potenciál brilantního kinderkonstruktéra vyčerpal. Zbývalo ultimátní řešení. Tím bylo vykopat po celé délce ranvé příkop tak, aby kola jela mimo příkop po obou stranách a vrtule se mohla otáčet v příkopu. Trochu mi to připomíná řešení s třetí dávkou. Všechny tyto šílenosti se děly bez vědomí velitelství letectva, co by majoritního zákazníka, i bez vědomí státních autorit, protože továř Silanský provozoval tzv. projektovou ponorku. Kromě jiného byl stroj oproti výpočtům těžší asi o 300 kg a v důsledku různých zásahů migrovalo těžiště neustále dozadu, až se dostalo někam k 32% SAT, což je pro stíhačku nevýhodné. Také se přehříval motor a v podstatě nebylo nic, co by na tom veledíle fungovalo. V roce 1940 se podařilo celý stroj dotáhnout tak daleko, že byl hotov ke zkušebnímu letu. Toho se ujal šéf pilot vězeňského úseku, pardon, konstrukční kanceláře Polikarpov Ulyachin. Stroj se podařil se značným úsilím dostat do vzduchu, vykonat s ním jeden okruh a přistát. Celou dobu přitom čelil značné podélní nestabilitě, přistání bylo rovnou nebezpečné. Ulyachin to komentoval větou, že s tím sráčem se nedá létat. U Ljachinovi byla zjevně milejší deportace do pracovního lágru než další lety z I-220, byl to prostě antivaxér. Silvanský nalezl okamžité opatření – vyměnit zkušebního pilota. Další let vykonal zkušební pilot Grinčik, který ten krám dokázal udržet ve vzduchu celých 15 minut. Všem však bylo jasné, že na zamýšlené vybojování vzdušné převahy v jmení komunisma i Stalina tahle mašina prostě neposlouží. Vzrůstající nervozitu ze spotřeby kapacit a zdrojů na tento krám nedokázala kompenzovat ani relativní jistota, kterou sovětskému režimu poskytovalo spojení s Hitlerem a letecký Kulvaj dostal ultimátum. Ten krám má rozchodit do 1. července 1940, jinak bude konec. Současně udělali všichni zainteresovaní všechno proto, aby Kinderkonstruktor neuspěl. S prototypem neustále šíbovali z jednoho výrobního závodu do druhého, přičemž tu chyběly prostory, tu materiál, tu lidé a v podstatě chybělo pořád něco. Také chyběla ta zmenšená vrtule, kterou si Silvanský objednal a která se na cestě mezi výrobním a montážním závodem záhadně ztratila. Silvanský tak neodezdal funkční prototyp včas a přišel o postšev konstruktéra. A nebyla to jediná pohroma, která ho postihla. V roce 1941 Stalin dospěl k závěru, že Michail Kaganovič sympatizuje s pravicí. Takové prohlášení samozřejmě bylo tehdy likvidační, to bylo jako dnes jezdit benzínovým osmiválcem, kandidovat na ministra zdravotnictví nenaočkovaný nebo převážet na své lodi uhlí. M. M. Kaganovič raději spáchal sebevraždu ještě předtím, než si pro něj přišli. Silvanský se tak v podstatě pohybem prstu ocitl na druhé straně. Budiš to varováním pro všechny, kdo propojují svoji profesionální akademickou a já nevím jakou ještě pověst s politickými garniturami všech druhů. Nakolik k podezření, že sympatí k pravici dopomohly právě projekty jako ten Silvanského je samozřejmě otázka. Každopádně v té době k němu stačilo málo a Silvanského diletanství skutečně pro nezaujaté oko působí dojmem sabotáže. Pro letoun I-220 se našlo využití. Byl přemístěn do Moskevského aviatického institutu, dosud věhlasné a renomované univerzity jako učební pomůcka. Údajně na něm demonstrovali, jak se při vývoji letadla nemá postupovat. V této roli byl konečně užitečný. Druhý prototyp fyzicky existoval až do roku 1944. O dalším osudu leteckého Kulvajta toho není mnoho známo. Ještě během své kariéry šéf konstruktora se totiž dopustil řady disciplinárních provinění, které by u jiných stačily na jednosměrnou jízdenku na Sibiř. Jedním takovým bylo de facto odcizení služebního vozu řediteli leteckého závodu, kde byli podstěni výrobou a zkouškami prototypu Silvanského letadla. Vůz ZIS 101 pak ponechal Silvanský ve své dispozici a nakonec ho naboural. Poté, co se karta otočila, byl za jeho znárodnění popotahován. Pak se po něm zavřela voda i na tu největší svině nakonec dojde, že soudruhu Hamáčku, L.M. Kaganovič, neustál proces následující po Stalinově smrti, byl sesazen a jmenován ředitelem továrny na Draslík někde v Prdelákově. Byl posledním žijícím starým bolševikem a zemřel ve věku 97 let. Odkaz továřiště Silvanského je skromný. Silvanský I-220 býval častým tématem na polských modelářských fórech, odkud jsem čerpal jeho skvělou historii. Zajímavým tuzemským zdrojem informací o ruské letecké technice jsou stránky Ruslet pana Martina Horáka. Kdo by měl zájem, může si postavit plastový model i220 v měřítku 1 72 od firmy Omega Models. Musím však upozornit, že se jedná o model odlévaný a postavit z něj hezký model nebude snadné. Na druhé straně schodu s originálem nikdo neposoudí, protože se nedochovaly žádné fotky prvního ani druhého prototypu. Asi ta hrůza nikomu nestála za plítvání drahoceným filmem. Většinově ale bude mít největší hodnotu poznatek, že jakýkoliv záměr postavený na protekci, klientelismu a politizaci Fake odbornících bez odborných předpokladů, popírající polemiku, výměnu názorů a vědeckou diskuzi je odsouzen předem k nezdaru a je jedno, že třeba dosáhne nějakých krátkodobých úspěchů. A teď se podíváme na kulturu. Pod článkem zatracený, ztracený je podepsán kdo si, kdo si říká pako. Dočkali jsme se znovu zrození českého slavíka. Nevím tedy, co bylo důvodem obnovovat kratochvíli z 60. let, ale budiš. Sál se naplnil v uvozovkách celebritami a Nova měla nejspíš slušnou sledovanost. Měl jsem jiné radosti na práci než sledování této naprosto zbytečné show, ale projev pana Janečka zaujal. Kdyby pak nezačali ječet všichni politruci a svědci covidovi, asi bych ani nezaregistroval, že se něco takového vůbec dělo. Ale vraťme se k Markovi ztracenému. Jeho všude plno. Neexistuje snad rádio, kde by nehráli každou hodinu nějaký jeho song. Ale když se člověk trochu popídí, zjistí, že Marek Stracený má hudební vzdělání, je vynikající klavírista a není to rychlokvaška nahnaná anaboliky některé z přiblblých pěveckých soutěží. Vypracoval se sám a hraje pop, který poslouchám jen v sebe sebeobraně a dělá ho nejspíš dobře, když se prosadil. Jak říká klasik, proti gustu žádný disputát. Ale co se nestalo? Hned po vyhlášení výsledků ankety se našli nějací zmrdi v roli ideopolicistů, kteří vyštrachali v jedné jeho písni zhluk slov, která považují za oslavu násilí na ženách a udělali ze ztraceného násilnické monstrum. Jakou sílu tito cenzoři dnes mají, dokázal sám novopečený slavík, který se hned ráno místo piatiky začal omlouvat a danou píseň začal po koniářsku zpravovat ze světa. Nic nedal na hlasy typu jednou ustoupíš, vždycky ustoupíš. Že se nejedná o ojediněný případ, to dokazuje i zpráva o autocenzuře skupiny Rolling Stones – kteří sami a dobrovolně stahují 50 let starý hit Brown Sugar, protože podle ultralevicových hlídacích psů oslovuje otroctví. Kate Richards, prý při tiskové konferenci na toto téma, pronesl tolik zprostých slov, že bylo místo projevu slyšet jen pípání. Ale to nic nemění na tom, že tihle osmdesátiletí staříci, kteří mohou mít každého uprdele, se tak bojí o žebračení nějakou skurvenou neziskovkou, že raději píseň stáhli dříve, než z nich neokomouši začnou stahovat kůži. Trošku mi to připomíná přibeldlé francouzské a italské komedie ze sedmdesátek, kdy si zbytý a zlý protivník sám vezme prkno, aby se s ním praštil do hlavy a definitivně lehne. Jenže tohle už fakt není žádná sranda. Jestli bych Marka Straceného za něco pověsil za koule do průvanu, tak za referent písně, která asi před pěti lety jela jako kolovrátek. Cituji. Strácích se mojí pamětí a lidi od nepaměti se znovu scházej. Je. Yeah. A doufám, že stihnem těch pár věd, že najdem cestu zpět, tví oči mi scházej. Je. Yeah. Pro národ odkojený máchovým májem je to urážka, pokud tedy text s implementovanými akustickými konstantami nebyl myšlen jako podstat Zimmermanově operetě Proso. Vím velmi dobře, že není jednoduché skládat písňové texty, ale tohle bych se styděl zpívat i ve dvanácti. Ke cti pana ztraceného musím uznat, že nejsem jeho fanoušek, že s časem přeci jen se trochu vypsal a jeho texty pomalu získávají úroveň. Není to furt žádná top poezie, ale chápu, že v popíku by se žádný Seifert nechytal. Tady je zřejmé, že se ztracený chce dál živit muzikou a proto ustoupil cenzorům, aby nechcípnul hlady. Když jsem se za komunisty zabýval Big Beatem, bylo k veřejné produkci nutné podstoupit kulturní komisi texty písní, kapela musela i předvést, jak hraje aby pracující lid byl baven na úrovni a ideologicky nezávadně. Takové kulturní komise se vyznačovaly nezměrnou tupostí a naprostou absencí smyslu pro humor a nacázku. Stejně tak, jako to prokazují algoritmy dnešních cenzorů šmírujících webové stránky s písňovými texty. Poezie je pro tyhle programy něco, co nedokážou vyhodnotit jinak, než jako zhluk podezřelých slov a frází. Ultralevicová, tedy téměř všechna média, a dehonestující kampaň pak na zakázku zlikvidují každého, kdo by snad jen mohl být malinko úspěšnější než ostatní. Kultura díky tomu zemře i bez COVIDu. Dia dá. Dia Vítejte v komunismu! Na protiproudu vyšel článek: Dojemné: Santa si našel homopartnera. Norové už mlčí. Poznáváte ještě svůj kdysi tak krásný svátek narození páně? K muslimům a židům by si to nedovolili. Nastaví křesťanská menšina pro údery i druhou tvář. Všechno souvisí se vším. Tak Branislav Michalka komentuje novou norskou reklamu, která spoustu diváků těšících se na svátek narození Božího Syna dojala až k slzám. Infiltrace veřejného prostoru homosexuální tématikou se v Evropě stává stále absurdnější a zasahuje i oslavy duchovně vypreparovaných křesťanských svátků. V Norsku se rozhodla pošta vytvořit vánoční reklamu, ve které si Santa Claus při roznášení dárků najde homosexuálního partnera. Reklama dostala název, když Harry potkal Santu a odkazuje na hollywoodský film z roku 1989, když Harry ztratil Sally. Zřejmě, aby se navodila ta správná romantická atmosféra. Slza ukápl. Celý projekt byl vytvořen jako oficiální oslava 50. výročí dekriminalizace homosexuality v někdejším silně protestantském Norsku. Je možné, že časem budeme muset slavit tyto svátky všichni povinně jako mnohé nepřirozené svátky za komunistů. Reklama je doprovázena závěrečným sloganem. V roce 2022 si Norsko připomíná 50 let, kdy můžeme milovat, koho chceme. Veselé Vánoce a šťastný nový rok. Podle médií zaznamenalo video na sociálních sítí a platformě YouTube obecně pozitivní odezvu. Mnozí údajně uvedli, že je reklama dojala až k slzám. Pokud je to pravda, což nutně nemusí být, tak můžeme nad norským národem rovnou udělat kříž. Marketingová ředitelka poštovních služeb Monika Solbergová komentovala tento počin následovně. Norská pošta je inkluzivní pracoviště s velkou rozmanitostí a my bychom rádi oslavili 50. výročí tímto krásným milostným příběhem. V loňské kampani se Santa rozlobil na Norskou poštu, která mu vzala jeho biznis. Ale letos je Santa rád, že mu Norská pošta pomůže trochu s prací, aby mohl být s tím, koho miluje. Jeden z uživatelů na YouTube dokonce uvedl, že. Tohle je zkrátka ta nejkrásnější reklama, je mi pláče, tak je to krásné. Je to nádherné poselství, které můžeme sdílet při oslavě velmi důležitého výročí. Menšina Dopláče je nepochybně i křesťanům, ale ze zcela jiného důvodu. Svátek narození božího syna byl dehonestován na úroveň, kterou zřejmě nikdy neplánovali dosáhnout. Že norská pošta tyto dehonestace křesťanského svátku nedělá náhodně, ale že je činí s cílem křesťany co nejvíce ponížit. O tom svědčí fakt, že v roce 2019 jako vánoční reklamu prezentovala video, ve kterém byly narážky na to, že pana Maria čeká dítě s pošťákem norské pošty, který doručil zásilku svaté rodině. Tehdy ještě média referovala o rozhořčení křesťanských uživatelů sociálních sítí, avšak doba se zřejmě za dva roky posunula dál. Jeden z rozhořčených uživatelů, Lukas Šín, tehdy napsal, reklama je antikřesťanská, šíří faleš a lži. Kanál norské pošty by měli zablokovat. Jiný uživatel, Alfeus Solas, uvedl, tato reklama přímo útočí na křesťany. Pana Maria je matka boží a její jméno by se nemělo takto špinit. Norská pošta by měla být ohleduplnější ke křesťanské menšině žijící v Norsku. Ano, vidíte dobře, křesťané jsou již v Norsku menšinou. Někteří komentující dali tehdy otevřeně najevo své dojmy. Z muslimů a židů byste si nikdy nedovolili dělat legraci, napsal Alex Tasler. Dnes jsme informováni jen o pozitivních ohlasech a se dojetí. Tak či onak, křesťané si budou muset zřejmě zvyknout, že kromě omezování jejich bohoslužeb na Vánoce a Velikonoce, budou zřejmě i terčem stále vulgárnějších žertů v oficiálních médiích. A co na to křesťanská menšina v civilizaci, která na zjevení božím v Kristu vyrostla a dlouho i prosperovala? nastaví i druhou tvář. A ještě jednou protiprout. Titulek, jako obvykle dlouhý, zní Hra na kobliheň. Nemáme žádnou funkční vládu, za to dva premiéry. Jak dostat zdorující do polepšovny? Do akce povolán mimozemšťan Omikron. Vyřeší to válka ukrajinského komika? Rakety očkované nerozpoznají. Petr Hájek líčí jeden z možných scénářů, které kočovná divadelní společnost COVID může klidně sehrát, protože dnes už je možné absolutně cokoliv. Větší absurditu a zmatek na veřejném jevišti by snad nevymyslel ani kulisák a posléze autor tzv. absurdního divadla, náš první popřevratový prezident. Očkujte se, to všechno vyřeší, všemu zabrání, vše uvede zpět do kýžené normalizace. Volá již měsíce přední premiér Babiš a jeho dvorní zpěvák v roli ministra covidismu, kdysi zdravotnictví, Adam Vojtěch. Je to taková hra na kobliheň. Populární koblihy kombinované s populární olihní, čili zábavná hra o život. A vyhlásí výjimečný stav. A zavřou vánoční trhy, kde se lidé potkávají na čerstvém vzduchu, zatímco uzavřená nákupní centra nechají dál fungovat. A hospody zavřou od deseti večer patrně proto, že mají soudružkou hlavní hygieničko vědecky doloženo, že virus vylézá až za noci. A mainstreamem duní požadavek, který Babišova vláda jako by právě proto zvažuje tedy násilnou vakcinaci odpůrců tohoto způsobu genocídy. Teď už jenom ten letitý propadák k podvolení se totalitě v dalším dějství dobře sehrát. S hvězdným obsazením, které zakryje odevšad vyčuhující šmíru. Jde se na to, jako prý říkával Masaryk, aneb komedie se mění ve frašku. Rekvizity v bednách Třikrát očkovaný prezident má covid. Údajně se nakazil od dvakrát očkované pracovnice své kanceláře. Takže kočovná divadelní společnost Chřipka navždy inscenuje v Lánech pro tento účel kosmickou bednu, do níž umístí nakaženou covid přenášející totálně proočkovanou hlavu státu, před bednu nastoupí somnambulní představitel koalice pěti trpaslíků, kteří mají v parlamentu většinu jen kvůli tomu, že milion opozičních platných volebních lístků nebude ve sněmovně nikým reprezentováno. Přijímá desinfikovaný dekret, že nyní je předsedou vlády, což nechtěl a nepočítal s tím, takže nyní má náš rozbombardovaný stát premiéry dva. Ten první mezi tím posílá svého zpěváka z ministerstva covidismu, aby vyhrožoval nepodvoleným, že je vakcinuje násilím, aby to svinstvo tady neroznášeli. Je to záhada jen na první pohled, protože očkovaní alespoň to zpěvák a jeho orchestr dlouho tvrdili, se nemohou nakazit, takže by jim neočkovaní neměli vadit. Jenže dvakrát očkovaný ministerský pěvec má rovněž covid a několik dní ho roznášel protože očkovaní se nemusí testovat, jak sám stanovil. A zmizí proto teď na dva týdny do karantény. Přišel na onemocnění tím, že mu ze záhadných důvodů bylo špatně. Nepatří do žádné rizikové skupiny, ale protože je očkovaný, tak to vlastně nevadí. Kdo zemře na jib s očkováním, je z obliga. A může nadále dobrácky vyhrožovat neočkovaným z jiné bedny, svého bytu, kde všechny nakazí, ale to nevadí, protože je očkovaný. Tak jak mu to přikázal první premiér, který se chce stát prezidentem a úřadovat v kosmické bedně vlánech. To tedy pro případ, že kočovná divadelní společnost se do té doby nepřejmenuje například na Horko navždy. Pak by vlánech instalovala místo bedně lapače sodovkového plynu CO2. A osmnáctkrát neškodným vodním roztokem demonstrativně očkovaný prezident covidismu by jezdil po bruselských samitech, jež by zbylým neočkovaným doporučovali přestat dýchat, protože tím zvyšují uhlíkovou stopu. A kdo se nepodrobí pravidelným odběrům CO2 v lapačemi zásobených centrech a nemocnicích opět na kraji zhroucení, bude pokutován poté, Protože na horentní pokuty dosáhne jen horní procento podvolených, vyloupen exekutory a konečně uvězněn, kde za nejasných okolností spáchá sebevraždu. Nenapravitelní budou stěhováni do koncentračních táborů, které pro neočkované právě experimentálně zabydluje vláda v Austrálii. Mimozemšťan Omikron. Přijde-li to snad unavenému publiku v hledišti jako přepísknutá konspirační teorie, pouze rychle zapomíná. Ta vize je z rodu těch, jež jako nebezpečnou dezinformaci již dva roky šíří nezodpovědné konspirační weby. Tvrdili třeba, že pokud se nepodaří společnost zmáknout falešnými propagandistickými metodami, sáhnou tyrani k povinnému očkování. Ti to samozřejmě s výsměchem odmítali. Stačí vakcinovat asi 70% populace a je po problému. Někde jich príjmají na očkováno již 90 i 100% a hle, COVID řádí dál. To prý jednak proto, že nové mutace jsou nakažlivější a nebezpečnější, jednak proto, že imunizace očkováním klesá rychleji než se předpokládalo, takže o mystifikaci nešlo. Tím spíš, že přesně to konspirátoři ve schodě s řadou neuplatitelných lékařů a vědců předpokládali. Vycházeli totiž z ověřených informací, že virus je umělého původu, to bylo zpočátku k smíchu a ťukání na čelo, takže nevydrží při životě dostatečně dlouho. A má být vakcíně podrobena absolutní většina západní populace, jinde už dávno začali používat účinné léky, bude nutno v laboratořích připravit jeho další bratříčky a sestřičky a současně k ním začít vyrábět další vakcíny z veřejných peněz, připravit další 100 miliardy daňových poplatníků pro farmaceutický veleprůmysl. Což se právě děje. Poslední výtvor, vypuštěný z jeskyně někde si v Jiho Africké republice, má podivné jméno Omikron. Nebude se plést s očkovaným soudruhem Makronem? Původ má však pojmenování ve starším americkém filmu jako téměř všechno spojené s pandemií. Tam byl Omikron. Šlo rovněž o frašku. Mimozemšťan s podivuhodnými vlastnostmi dokázal třeba na jeden zátah vykouřit celou krabičku cigaret. Asi s tímhle jeho dvojčetem chystají skutečnou taškařici, která už konečně přivede pod nůž většinu vzdorujících. Zbytek čeká výše naznačená likvidace. Válka na dosah. Nic na tom nemění ani ujišťování druhého premiéra a jeho bojs, že oni k povinné vakcinaci vzdorujících nepřistoupí. Buď toto udělají jako s vyhlášením výjimečného stavu, nechali to na Babišovi, ale v parlamentu mu to kromě Okamurova SPD odmávali všichni s tím, že po nástupu nové vlády nic měnit nebudou. To je překvapení nebo si ještě chvilku počkají na vhodnější příležitost. Skoro se jedna taková sama shodou okolností právě nabízí. Nezištnou západní pomocí totálně rozvrácená Ukrajina už doslova cípá. A její prezident, komik dokonce z povolání, chrlí na všechny světové strany, ale hlavně na západ, výkřiky o chystané invazi z Ruska. Tedy pokud prý nedojde rovnou k dalšímu poči, tentokrát už bez Majdanu, Protože tohle neorganizuje Washington. Komik chce válku vyvolat tak, že jeho zbídačená armáda vtrhne do Německa a začne vraždit ruskojazyčné obyvatelstvo, naplní tak konečně původní záměr Majdanu. To Rusko ovšem nepřipustí a přijde svým krajanům, z nichž mnozí mají již také ruské pasy na pomoc, což zase nepřipustí američané, takzvané NATO, a pustí se do Rusů. No, až to přeroste do pravidelné války, zasviští s duchem střely mnohonásobně rychlejší než zvuk, takže ani neuslyšíme a nebudem. Očkovaný, neočkovaný. Tak zhruba vypadá konspirační plán ukrajinského prezidenta. Příliš bych mu proto nevěřil, bez ohledu na to, že Biden potřebuje něčím krmit veřejné mínění, jež se k němu obrací zády. Právě tak, jako opilec Boris Johnson, blekotající a chválící Lenina, který už vysílá stovku tanků do Německa kam jinam, aby byli poblíž. Pokud se něco takového spustí, pak zcela nečekaně. Ani si nevšimneme, že už nejsme. Co se však určitě přihodit může, že somnambulní premiér vyhlásí pod záminkou ukrajinské krize válečný stav. No a tehdy se už jenom velí jak požaduje náhle radikalizovaný ředitel motolské nemocnice Ludvík. Pak už nepodvolené nedováží do vakcinačních center policie, jak si prý neumí představit budoucí ministr Jurečka od Lidovců, ale rovnou vojáci. A demonstrace jako ta dnešní s mnoha tisícovým zástupem nepodvolených na Pražské letné budou pochopitelně rozprášeny. Že je to opět scénář trochu přitažený za vlasy? Kočovná divadelní společnost, jež nám připravila současnou realitu, ještě nedávno zcela nepředstavitelnou, jich má v zásobě jistě ještě daleko víc. Očkovaní, neočkovaní. Už víme, že to všechno dosud byla jen příprava. Před No, a to je pro dnešek všechno. Od mikrofonu monitoru Studia Kalich se s vámi loučí a na příští setkání se s vámi těší Ivan Votava. Naschledanou.